Já jsem mluvil o tom, že váš zamanžel Tomáše Plekance, vy spolu máte dceru, Leontínu, ale když jsi čekala, tak si stihla ještě odehrát turnaj ve Stuttgartu. I v Paříži. I v Paříži. Já bych se na místě tvýho manžela jako zbláznil strachy. Já bych tě tam jako vlastně regulérně nepustil. A tak to už byly jenom 4 hry, takže tam jsem toho... Jak jenom 4 hry? Tam se tolik neběhá. No to je ale jako stejně. Že by mě trefili, to ne, tak zas... Tak pomalá jsem ještě nebyla. No ale jako... Reflexy se zpomalují až později. Stejně jak... Co tě to napadlo? Tak jsou hráčky, které hrajou až do konce 4. měsíce těhotenství. Jako máme takové na túře. Fakt? Nebyla jsem žádná, jako... To já jsem ještě skončila relativně brzo. Pak už je to rizikový, pak už se to nedoporučuje. No to bych si tak jako myslel, jako nic o tom ale nevím. Ale mluvím teda o 4 hře, protože jasně. Opravdu v tom singlu, tak tam se tolik běhá. Jako, Není to úplně ideální sport na těhotenství, no. Ale na ten začátek. Úplně ideální sport na těhotenství, konec konců, který je. Ale takže ty ses nebála zjevně? Ne. Mě to manžel? Říkal, že mám dávat pozor, když jsem šla. Vy jste zenovej pár? Zjevně. Jo, dáme na sebe pozor a pak se jako... Jak se nesmí bát. Pak se jako v klidu vrať. Je vlastně, nebo jak dítě ovlivní, věděla jsi, že když se ti dítě narodí, že vlastně se sportem asi jako nějakým způsobem skončíš, jo? Nebo co říkala jsi, protože normálně je konec kariéry daný většinou nějakým rozhodnutím člověka nebo tím, že ho donutí už okolnosti, zranění, něco. To těhotenství je přece jenom jako specifická forma toho, jak vlastně ten sport opustit. Věděla jsi, co budeš dělat potom? Tak jako já jsem si chtěla dát právě pauzu po tom tenise, protože já jsem byla vlastně 15 let v kuse na túře. A přece jenom ten tenisový kalendář je hodně náročný. Někdy jsem to počítala, že jsme skoro co 3 týdny v jiném časovém pásmu. Je tam spoustu cestování a všeho. A já už ke konci té kariéry jsem měla hodně problémy právě spíš s imunitním systémem, že jsem byla hodně nemocná. A tak nějak už jsem cítila sama, že nemůžu dosáhnout na to svoje jako úplný maximum. A chtěla jsem skončit vždycky hezky, že jsem nechtěla skončit, že prostě budu pořád padat na tom žebříčku a vlastně jsem chtěla skončit s tím, že jsem měla krásnou kariéru, dělala jsem pro to všechno a je čas odejít a to se mně podařilo, takže já za to jsem strašně ráda a otevřela se pro mě nová kapitola, to mateřství, teď teda druhý mateřství, takže zatím nebyl čas moc se rozmýšlet jako co jiného, protože mě naplňuje ta rodina, ale... Radost ze hry i z vítězství. To je Sazka, hrdý partner českého olympijského týmu.